Můj rekord v Clash Royale je aktuálně 6492 trofejí. Momentálně ale mám 6444, což nejenom, že je opravdu pěkný číslo, ale zároveň nás dělí zhruba dvě výhry od překonání tohodle rekordu. Ale pozor, do konce sezóny zbývá necelých 21 hodin. Podaří se nám tenhle ten rekord dneska překonat? To se dozvíme v tomhletom videjku. Ano lidi, je to tak, dovolte mi vás opět přivítat u nového videjka z Clash Royale. Nebudu kecat, poslední dobou mě tato hra začíná čím dál víc bavit a zároveň i vám se poslední videjko opravdu líbilo, takže právě proto už se rovnou nacházíme tady ve hře, kde vidíte, že máme připravený docela velký opening. Zároveň, jak už jsem říkal, sezóna končí opravdu za okamžik, takže tady mám připravený i vlastně úplně celý tenhle ten Battle Pass. Takže lidi, v tomhletom videjku jako první otevřeme právě tyhle ty bedny, pokusíme se získat nějaké legendární postavy a zároveň i tady tohodle nového minera. No a zároveň bych si i dneska rád vymaxoval poslední kartu v mém deku, což je právě tato minipeka, která sice se to možná úplně nezdá, ale ten skok z levelu 13 na 14 dělá docela velký rozdíl, jelikož třeba aktuálně moje 13-ková minipeka nezabije na jednu ránu 14-kovou mušketýrku, což občas dělá docela problémy. Nicméně začneme rovnou tady v shopu a lidi, jdeme si vyzvednout 5 epických X-bowů. Začneme teda asi odměnama tady z téhleté Trophy Road, jelikož jich tady máme opravdu hodně, takže takhle jenom úplně v rychlosti proklikám další divoké rare karty. Kámo, OK, sip to do mě. Divoké karty, další kojníky, kámo, nabídnu si, je to zadarmo, dej mi to úplně všechno. Pojď. Takže to bychom teda měli tady tuhletu Trophy Road plno parádních odměn. No a pojďme se pustit na bedny, které tady mám připravené. V případě, že ani tady z těch beden se nám nepodaří získat ten novej miner, tak nás ještě čeká samotný Battle Pass. Nicméně lidi, začínáme Magical čestkou. Připomíná mi to staré dobré časy, kdy jsem tyhle ty bedny otevíral v jednom kuse. Máme tady 19x a Spiritku, 22x gobliny, které úplně nepoužívám, Bomb Taverku taky ne, Inferno a na závěr 11x Mirror. Doslova jsem si asi nemohl přát horší kartu. Jakoby... Jo, fakt. Jdeme dál, máme tady tyhle ty dvě bedny, které se přiznám, že ani nevím, jak se jí jmenují. Nevím, jo, když tak mě opravte v komentářích, já jsem Clash Royale fakt dlouho nehrál a za mého mládí, za mých starých časů, tyhle ty bedny vůbec neexistovaly. Začneme teda tady touhletou, kde máme 9500 goldů. Docela mě zajímá, jestli se dá přehoupnout přes 1 000 000 goldů. To jsem asi nikdy neviděl a vypadá to, že to za malou chvíli zjistíme. Nicméně jdeme dál, divoké karty mám plno, jelikož komonky moc nehraju. Dále divoké rare karty, to se hodí, epické karty, OK, poison. Tady máme divokou legendární kartu, kterých mám 15. No a lidi, pojď, novej miner, prosím, let's go. Jo lidi, máme tady našeho nového mocného horníka, docela parádní název, kámo. Gratuluju. Děkuju. Takže tím pádem už jsem opět v situaci, kdy mám odemčené úplně všechny karty, nebo ne? A jo, já ještě nemám tuhletu novou vičku. Tím, jak je tady v tom boostu a není úplně dole, tak jsem na ní úplně zapomněl. Takže pořád můžeme získat něco nového. Takže jdeme na tuhletu finální čestku. Máme 9 strajků, takže tady je velká šance, že získáme karty, které bych sám ocenil a potřeboval. Dobře, takže tady opět ten mirror. Kámo, to zrcadlo půjde 100% pryč. Máme tady, dalšího minera. OK, 9 strajků. Já vlastně v aktuální chvíli úplně nic nepotřebuju, takže vyhodíme zrcadlo, necháme si třeba tuhletu vičku, vyhodíme X-bow, tornádo je fajn. No a lidi, zároveň
zároveň jsem se poprvé ve svém Clash Royale životě dostal přes hranici 1 000 000 coinů. Nevěděl jsem, jestli to nejde třeba jenom po 999 tisíc. Teďka vidím, že ne, máme 1 000 000 coinů. Doslova už se teďka můžu nazývat Clash Royaleovým milionářem. Co víc si reálně můžeš přát? 6 hours later. No, máme tady opět tuto bednu, kterou už jsme dneska otevírali, takže je tady divoká common karta, divoká rare karta, divoká epická karta, divoká legendární karta, vypadá to, že v této bedně jsou všichni nějací divocí a na závěr další miner. Doslova před začátkem tohohle videa jsem neměl ani jednoho a teď mi padnou 3. Jakoby OK, asi si nestěžuju. Doslova jsem tady otevřel asi 40 beden a tahle typka nechce spadnout. Máš se mnou nějaký problém nebo jako o co ti jde, halo? Dobře, vypadá to, že na poslední legendárku si budeme ještě chvilku muset počkat. Nicméně nás teda čeká ještě jedna důležitá věc a to je to, že tyhle ty divoké karty použijeme na minipeku, hodíme jich tam 330 a můžeme ji rovnou vylepšit za 100 000 coinů, což teda znamená, že už nebudu milionář, ale budu mít level 14 minipeku. Zároveň teda tady přidali nějakou novou možnost, která vlastně nevím, co dělá, ale určitě to použiju, jsou za to goldy zadarmo. Vypadá to, že už jsem teda takhle projel úplně veškeré mé karty, což je naprosto famózní. No a lidi, jdeme na další důležitou věc a to je samotné překonání mého rekordu. Tak jo, máme tady rozhodující okamžik, bylo by docela fajn, kdyby se nám podařilo začít výhrou. Jo, kdybychom vyhráli hnedka tu první hru, tak by to byl takový dobrý, motivační, asi mě chápete. Tím pádem vidíme tam Ice Golema, což mi na první dobrou evokuje Hog Rider deck, je tam i mušketýrka, takže to pravděpodobně bude právě nějaký ten rychlej otravný Hog Rider, což je zrovna deck, proti kterému se mi občas daří vyhrát, občas ne. Zkusíme Hog Ridera do útoku, čekám tam z jeho strany nějaký kanon, který tam právě přichází, nevadí, minimálně se nám ho podaří zničit, takže fee. A je po něm. Paráda, ideální, zase OK, tak tohle jsme docela parádně vypočítali, že jsme na poslední chvíli trefili tyhle ty skeletony. Nádhera, hodíme semka teda opět Hog Ridera, mám připravený zep, on tam dává 2 spely najednou, takže bum, jenom takhle zep, kanon nemá šanci, jsou tam 2 fire spiritky, proti kterým neudělá vůbec nic. No a lidi, tohleto je opravdu masivní damage. Dáme mu taky well played, budeme kamarádští, možná si malinko zatancujeme s naší minipekou. Tohleto je mimochodem můj oblíbený emote, každopádně jdeme se soustředit na hru. Jo, to je docela důležitý, takže bum, opět minera, dáme fornejsku, mám připravený zep, čekám tam skeletony, tady se nám je nevyplatí ani zepovat, ale minera tam vzadu, tak jako nenápadně, dává docela kvalitní damage. Opět, ale moc kecám, málo hraju, což je taková moje nevýhoda, řekl bych. Sice jsme pořád ve vedení, ale docela jednoduše ho můžeme ztratit. Je tam jeden hrdina guard a je tam zároveň mušketýrka, která dává hit, fire spiritka a lidi, jsme doslova jeden lock od výhry. Tohle to musí být, dáváme semka právě náš lock. A když jenom tak nakoukneme, tak v momentální chvíli máme 6473. Doslova od překonání mého rekordu nás dělí 19 trofejí. 19 trofejí neboli jedna výhra. Kámo, jdeme na to. Tohleto může být rozhodující hra. Captain Black proti nám. Takže opět nenecháme se nijak vykolit. Začínáme furnejskou a kámo, ty mě kopíruješ, nebo hele, tohle se mi nelíbí. Jo, furnejska, já moc dobře vím, jak je furnejska otravná,
nejsem úplně rád, když jí někdo hraje proti mně. Je tam Mega Knight. Jsem Kameny Peka, mušketýrka spacifikuje tuhle tu kartu, která ani nevím, jak se jmenuje. Zase je to jedna z těch nových karet. A co vám budu povídat, úplno věcí si teď nevybavuju názvy, ani pořádně nevím, jak fungují. Takže mám takovej jako plán, že bych to chtěl ideálně dohnat. Nicméně je tady teda Hogrider, takže my zkusíme jenom gardy a dáme Hogridera do protiútoku. Docela by se mi hodil Zeb, který už máme skoro připravený. Přichází tam Prince, se kterým by si gardi mohli poradit, jinak se nám bude těžko bránit. Jsou tam dva hity od našeho Hogridera. Mám teda připravený lock, který takhle semka vyhodíme a myslím si, že... OK, tady jsem vyplýtval víc elixíru, než bylo zdrávo. Takže musím doufat v to, že neudělá nějaký silný útok. Zkusíme zničit opět tohodle létajícího blbouna. Taky tady zničíme Fire Spiritky. A on teda vypadá, že připravuje docela silný útok. Což se mi vůbec nelíbí. O ne, kámo. Tohle není dobrý. Mám pocit, že tohle bude docela dost bolet. Prosím. Bum. Tohle vyhodíme semka. Semka vyhodíme lock. Tak, dobrý, dobrý. V rámci možností nějakou malou damage tady asi musíme snést. Je to už docela velká damage. Tohle není malá damage, kámo. Víš co? Teď nebo nikdy. Teď nebo nikdy. Jde nám opravdu vohodně. Jo, hodíme semka mušketýrku, která spacifikuje Fire Spiritku. A kámo. Boom, Miner, Hogrider, všechny síly do útoku, je to teď nebo nikdy. Teď nebo nikdy. Počkej, semka vyhodíme lock. Semka vyhodíme minipeku, Hogrider, prosím kámo, prosím. Prosím, let's go, my jsme vyhráli tuhle tu hru, u který jsem ani na poslední chvíli nečekal, že se to podaří. Z tohohle mám opravdu radost. Já si myslím, že to jde docela vidět. 6500 trofejí. Parádně se nám to podařilo zaokrouhlit. A tahle ta hra byla totálně šílená. Jo, takže máme tady můj novej trofej rekord 6500. Pojďme se podívat schválně do žebříčku. No a 6500 trofejí nás dostává na 167. místo, což na to, že jsem Clash Royale nehrál asi dva nebo tři roky, není vůbec špatný výkon, takže já jsem maximálně spokojený. Doufám lidi, že i vám se tohleto videjko líbilo. Pokud jo, budu moc rád, když dolů nahodíte like, nějaký pěkný komentář, případně odběr. No a já se na vás budu těšit zase příště, do té doby se mějte hezky, no a zatím, čau.